Bylo by jistě na místě věnovat životu takového vepříka tolik stránek, kolik po právu zasluhuje. Jenomže zatímco kráva potřebuje ke své cti a chvále opravdu žít, neboť smyslem jejího života je dojit, a to ona dokáže jenom pokud je naživu. A zatímco stejně naživu musí být kůň nebo vůl, aby udivoval svou silou, zatímco naživu musí být slepice, aby mohla kdekoho ohromovat svou snůškou, tak velikost a sláva každého krmníka vrcholí zabíjačkou, tedy po jeho skonu. Proto mi dovolte, abych tuto jeho životní epochu učinil páteří této vepřové kapitoly a abych vše, co jí předchází, nastínil jen několika slovy. Abych jen několika slovy připomněl, že malinké růžové podsvinčátko je zrovna tak k zulíbání jako třeba štěně, že tohle selátko je neméně tak čistotné jako třeba kotě a že takové cucávče, když jen kapánek povyroste a je z něho odstávče, je tím nejveselějším, co běhá po dvoře, že je s ním nejméně takové povyražení jako z kůzlaty. Malý vepříček i vzrostlý chrochtáček má totiž dvě výrazné lidské vlastnosti. Jednak je neúnavně hovořivý, povídavý a sdílný a jednak je už od narození trošku praštěnej. Takový pašík vám vyhrochtá všechno, co ví. Každý váš příchod, každý váš počin bez ustání komentuje a nejste-li na blízku vy, pochrochtává si jen tak pro sebe, protože trpí samomluvou. Jeho praštěnost se pak projevuje tak, že z ničeho nic, pro nic za nic, z poklidného prorývání hnojiště se najednou zjančí, vykvikne předstíraným úlekem, vyskočí všemi čtyřmi do vzduchu a pak letí jako éro nevídaným cvalem na konec dvorka. Tam přijde k rozumu, zůstane chvilku stát, rozhlíží se, co tomu kdo říká, a pak se začne zase věnovat něčemu, co má nějaký vyšší smysl. V té době je tedy čuník roztomilý, v té době je s ním ukrutná švanda a navíc je neobyčejně přítulný. On totiž v té době dostává taky vešky a tak pořád hledá někoho, kdo by ho drbal, kdo by vzal kýbl a rýžák a působil mu alespoň chvíli blaženost po hřbetě. A to můžete jen vy, takže se od vás nehne ani na krok. Jak však takové čunče roste, přestává být roztomilé a nabírá vlastnosti ošklivé, ohavné, až přímo fujtajblové. Především se naučí podbírat rypákem vrátka uchlívka a na dvoře se objevuje ve chvíli, kdy tam nemá co dělat, či přesněji dělá tam to, co nemá. Dále žere tak, že už to není ani hezké a žere věci, kterými dokazuje, že je opravdu čuně. A ke všemu nadělá spoustu škody. Prostě přijde doba, kdy prasisko začne být na obtíž. Už z něho jde strach, už nevíte, jestli vás nekousne do stehna. A jeho jedinou, avšak skvělou vlastností je to, že je takový cvalík jako žádný jiný krmec před ním. A to už se blíží ten den, ten velký den, kdy se zajde k řezníkovi. Den, kdy se náš dědeček vypravoval za panem Švestkou. Antonín Švestka byl hýskovský řezník, ale nebyl to řezník obyčejný, byl to řeznický velmistr. Byl mezi řezníky tím, čím byl takový Louis Armstrong mezi trumpetisty, Rembrandt mezi malíři, Babinský mezi loupežníky a Mata Hari mezi tanečnicemi a špionkami. Uměl své řemeslo jako nikdo jiný, byl to prostě řeznický klasik. Když se on podíval na žírníka v chlívku, řekl vám přesně,
kolik z něho bude sádla. Tak přesně, že mu to vycházelo na plus minus 0,5 gramů. Když toho sádelníka poplácal, řekl vám přesně, kolik z něho bude jitrnic, kolik jelit a kolik si máte připravit kastrolů a misek na sulc. I proto chodil děda jenom pro pana Švestku, ačkoliv Hýskov byl odedávna plný jiných prvotřídních řezníků. Na večer před zabíjačkou pan Švestka zapřáhl a přivezl dědovi necky tak obrovské, že se mu tak vešly na bamberák a vál tak velikánský, že by na ně mohly přistávat aeroplány. Dědovi pak řekl, kde má pověsit rozporku a aby měl dost smůly, babičce přikázal, že se v 6 hodin ráno musí vařit 4 prádelní hrnce vody klokotem a tetu Mařku plácnul na přivítanou. Tetu Mařku nikdy nevynechal, vždycky se těšil, jak mu za to řekne, že je sakramentský starej nestyda. A to on byl. Nuže tento pan Švestka přišel ráno přesně v 6. V zástěře nesl nože nabroušené až hrůza a bušty nevýslovné chuti a přes rameno dlouhou sekeru. Sekeru postavil u dveří, nože vysypal babičce na vál, bušty mi omotal v posteli kolem krku a tetu Mařku zase plácnul, aby mu šla držet to prase. To bylo škádlení. Teta Mařka byla o každé zabíjačce vždycky dřív polomrtvá než to čuně, protože nemohla vidět krev a bylo jí vepřiska líto. Během vlastního zabíjení se vždycky zamkla v pokoji, zacpala si uši a strčila hlavu pod peřinu, aby neslyšela, jak chudák chrochtáček piští a vřeští, jenomže nic nemohla slyšet, protože ho nezabíjel žádný břídil, ale řeznický virtuóz. Pan Švestka nejdříve začal vydávat na dvoře povely. Mužtí odnesli na správné místo necky, on v nich natáhl řetězy, pak se podíval, kolik má děda smůly, kouknul se, jestli má moje maminka dost velký krajáč na krev a nakonec vzal sekeru a že jako prý na to půjde. To vypadalo tak, že děda vzal provaz a vkročil za prasetem do chlívka a teta si zacpala ty uši a utíkala si strčit hlavu pod peřinu. Děda uvázal pašíkovi provaz na zadní nohu a vyvedl ho z chlívka před pana Švestku. Pan Švestka na něho promluvil několik laskavých slov. Čuně se uklidnilo, protože vědělo, že je v dobrých rukou. A když jí dostalo mezi oči, nevřískalo, nekvičelo, nedělalo nikdy nic srdcervoucího, udělalo jen huf a žuchlo sebou. Pan Švestka se zeptal, tak Andulo, kde jsi s tím krajáčem? A maminka přiskočila a začala míchat. Pan Švestka pumpoval z vepřiska přední nohou, vyprávěl mamince všelijaké nestoudnosti a maminka kvedlala a kvedlala, aby se to nesrazilo. Když z ošípance nešla už ani kapka, tak ho vzal každý za jednu nohu a hup s ním do necek. V tu chvíli už pochodoval k neckám velikánský prádelní hrnec s vařící vodou a když se do necek překlopil, ukázalo se, že nejde sám o sobě, ale že ho nese babička, tenká jako šindýlek. Všichni se do ní pustili, co jí to napadlo sama nosit tak těžký hrnec. Všichni se rozběhli pro další prádelňáky a hrc z prasete se pářilo jedna radost. Děda vzal 2 konce řetězů, pan Švestka druhé 2 a drhli čuně, až bylo čisťonké jako sníh a hladionké a bez štětin jako panán. V tu dobu se dostavila k neckám i teta Mařka a řekla, já se na to zabíjení nemůžu dívat, já na to nemám povahu. A pan Švestka jí každoročně odpověděl, nechceš si, Mařko, do těch necek taky vlézt? Je to teplý
Sundej si ty svoje pumpky, pověš si je tadyhle na kliku od dřevníku a lehni si do těch troků. My tě těma řetězama taky takhle orajbujem, vidíte, dědo. Jenomže k tomu nikdy nedošlo, protože nejdřív musel strhnout praseti kopítka, pak mu proříznout zadní nohy tak, aby v nich nepřeťal šlachy, provléct děrami rozporku a hej rup, pověsit vepře na trám, aby ho mohl otevřít. A tohle vstyčení vepře, to byla ta pravá neopakovatelná chvíle. To bylo ono slavnostní přestřižení pásky na Novém mostě, vedoucím k břehům sytosti a dostatku. To bylo ono slavnostní zažehnutí olympijského ohně, přes zraky naplněného stadionu, na kterém se shromáždí všichni, kdo mají nohy. Když pan Švestka vepře otvíral, mačkalo se kolem takové shromáždění, jako by notář otvíral závěť nejbohatšího strýce z příbuzenství. Stál tam nejenom děda s babičkou, ale i jejich dcery, můj tatínek, dále všechny tety a strýcové a brácha a já a sousedé a taky pes a kočky a slepice a další havěť. I vrabčáci už seděli na plotě. A každý byl zvědav, čím na něho neboštík pamatoval. Prase visící na rozporce není už jen obyčejné čuně, celé zmohutní, protáhne se a získá na rozměrech a na velebnosti. Kdo před tímto zjevením stane, neskrblí slovy obdivu a uznání. Ten řekne i hergot, ten zase a kruci. A pan Švestka říkal, podívej se, Mařko, jak bys byla doběla, kdyby jsme tě v těch trokách párkrát obrátili. To by jsme z toho teď všichni oslepli. A počkal si, až mu teta řekne, sakramentský chlape, dej mi už dneska pokoj. A na tento povel vepře rozřízl od zhora dolů s takovou lehkostí a ladností, s jakou pan notář řezal úřední obálku. Dostalo se na všechny, protože Pašík byl nejenom mohovitý, ale i spravedlivý ujec. Vrabci a slepice přišli na řadu dokonce první, protože pro ně vypral pan Švestka střeva a střívka tak dokonale, že by se dali vplétat andělům do vrkočů, kdyby nebyly potřeba najít trnice, jelítka a špek buřty neboli tlačenky. Není pochopitelně mým úkolem nyní popisovat, jak pan Švestka zabité čuně vyvrhoval a čtvrtil, jak ho transformoval na kolínka a plece, na krkovičku a karé, na bůček, kýty a řemeny sádla. To najdete v každé příručce pro řeznický dorost. Ale nenajdete tam to, co nás, děti, okouzlovalo z celého neboštíka čuněte nejvíc. Měchýř. Pan Švestka ho vždycky nafoukl a vyvěsil na dřevníku a tam tento balón poplouval ve větru, až srdce usedalo. Teta Mařka vždycky říkala, jak to, že to naše čuně má letos tak velký měchýř. To mi Švestka vysvětlete. A on jí to vysvětlil a teta mu řekla, že podle jejího je holt prasečkář a že z něj nikdy nic jiného nebude. Mezitím děda rozložil v kuchyni ten obrovský vál, tu obrovitou plochu na přistávání aeroplánů, aby si mohl pan Švestka namíchat náplň na jitrnice, jelítka a tlačenky. Ze všech produktů a radostí, které prase člověku poskytuje, byly jitrnice a jelita nejdůležitější, protože z nich si vyklenul dědeček s babičkou můstek od srdce k srdci všech sousedů, přátel a příbuzných. Jitrnice a jelita byly totiž jakousi diplomatickou výzbrojí a výstrojí,
Jitrnice a jelita a pochopitelně i jaternicová polévka a jiné zabíjačkové produkty posílaly se sousedům, přátelům a příbuzným ku spečetění pobratimství. Utužování a navazování těchto svazků měla v rezortu babička. Ta na to měla hlavu a nikdy nepocuchala ono velejemné předivo jitrnicové diplomacie, protože kdyby ho pocuchala, to by se pak těžko dávalo dohromady. Podobně totiž jako citron nebo šípek obsahuje určité množství mezinárodních jednotek vitamínu C, tak jitrnice ze zabíjačky obsahovaly určité množství úcty, která se vyjevovala a také odměřovala podle přesného klíče. Babička tedy musela mít v hlavě celý hýskovský katastr a musela určit, kdo ze zabíjačky co dostane a kdo nedostane nic. První v pořadí byli vždy sousedé v epicentru zabíjačky, babky, se kterými chodila babička na trávu nebo na borůvky, a dědkové, kteří s dědou pásli kozy a hráli v hospodě dardu a šísku. Tyto místopisné svazky vyjadřovala babička bandaskou jaternicové polévky, párem jitrnic na hlavu v domě a kouskem ovaru. Druhý okruh se skládal z dědinských služeb. Zahrnoval listonoše, ševce, krejčího, ponocného, pana Diviše, co tlouk na buben, že na vědomost se dává to a to, kominíka, kováře a porodní bábu, co přivedla na svět mě a bráchu. Dostali pár jitrnic, jelítko a prejt či sulc, podle toho, jak byli toho roku zapotřebí. Další kastu tvořili pak pan doktor, pan farář, pan Rédl, sedlák, který si zval dědu na sekání trávy a na sezónní práce, a kamarádi, kteří pomáhali strýčkovi při stavbě baráčku. Byli vyhodnoceni bandaskou polévky, jitrnicemi a kouskem bůčku. Pan doktor, pan farář a sedlák nedostali však bůček, ti byli podarováni kotletami. Čtvrtý okruh posléze tvořil nejužší rodinný klan, to znamená strýček s tetou Mařkou a maminka s tatínkem a taky pan Švestka, jaksi honoris causa. Dostali bandasku, polévky, jitrnice, jelita, prejt, sulc, kusy masa, tlačenku, ovar a po několika nedělích i maso, které dědeček vyudil. Když padl soumrak na dědinu, naložil pan Švestka svoje necky, podal každému ruku, plácnul tetu Mařku na rozloučenou, prásknul bičem a vyjel ze dvorka. Počuněti, které ještě včera nadzdvihovalo rypákem dvířka, zbyl prázdný chlívek a plný dům. Na mísách byly dále srovnány krevní jelita a tlačenky, na zemi v síni a ve spíži stydly mísy sulců a krajáče sádla a škvárků, na policích voněly kastroly s prejtem a hrnce masa a regály ve spíži se za pár dní zaplnily desítkami sklenic se zavařeným odřezkovým masem. A dědeček se vypravil za pár neděl na trh nebo k sedlákovi, aby se poohlédl po novém růžovém podsvinčátku v Zulíbání. Když se babičce přiblížila 90, tak už dávno nedržela prase. Starala se však ještě o králíky a já po nich začal šilhat taky. Babička mi tedy slíbila samici a dala mi přesné pokyny, co musím napřed sehnat, co vypěstovat a co nasušit, protože to dělala celý život. Věděla tedy lépe než já, že mláďata všech zvířat, která přijdou na svět, jsou dojemně roztomilá s výjimkou právě králíků.
Králíčata jsou roztomilá, až když se ochlupatí, když prohlédnou a začnou se rozlézat z hnízda. V té době se změní kotec v miniaturní rugbyové hřiště, kde se všichni bez ustání honí za šišatým míčem. Kam letí míč, tam se žene houf hráčů. Z kouta do kouta urputně a bez ustání, jelikož v tomto utkání není soudce, který by zapískal a přerušil hru. Jsou zde jen vytrvalí, houževnatí a neustále dotírající rugbysté, tedy králíčata, a jeden jediný šišatý míč, a to je králice s mimořádně přitažlivým mlékem. Babička pozorovala jejich hry s laskavou trpělivostí a ráda. Nikdy neplýtvala časem, ale u zvířat se dovedla zastavit, aby se s nimi potěšila. Při každém krmení je zahrnovala něžnými a láskyplnými slovy. Pojďte sem, vy maličký, říkala jim, pojďte sem a tumlujte se, dokud můžu, tak vás neošidím. Králíčci jedli a rostli, neboť chápali, že to dělá babičce radost. Za čas jim přestala říkat vy maličký a nazývala je postupně vy klackové, vy mackové tlustý a vy valaší. Tímto názvoslovím rozlišovala jejich růstové a dospělostní stupně asi tak, jako nárameníkové distinkce dělí vojsko na vojiny, svobodníky, podůstojníky, důstojníky a generály. Když králíčci dorostou podle babičina klasifikačního systému do velikosti klacků, tedy do jakési puberty, musí se jeden po druhém prohlédnout, kdo je kluk a kdo je holka. A rozdělit samečci zvlášť a holky taky. Králíci nemají ani morálku, ani vzdělání, těm je marné vykládat něco o incestu a o tom, že z toho může vzejít jen defektní potomstvo. Dokud jsem tuto selekci u babičky vídal, nepřikládal jsem jí důležitost. Ono také to její třídění probíhalo v naprostém poklidu a bez nerváků, jako ostatně všechno, co babička konala. Ani ti králíci se jí nemrskali na klíně, tak na ně padala ta její vyrovnanost. Neboj se, ty hloupej, povzbuzovala každého a on se opravdu nebál. No vidíš, že to nic není, říkala mu během prohlídky a on viděl, že to opravdu nic není. Pak ho šoupla buď vlevo nebo vpravo, podle toho, co byl zač, králík se otřepal a měl to za sebou. Jiným chovatelským problémem je útěk některého z chovanců. 2krát do roka i vzornému chovateli uteče králík. Babička se nikdy netrmácela za takovým uprchlíkem okolo králíkárny. Říkala mu tiše to své, neboj se maličkej, pojď sem. A on to chvíli poslouchal, pak přihopkal blíž, pak ještě blíž, a ona chramst a už ho držela v té tenoučké, žilnaté, vrásčité ruce. Nikdy se nenechala společensky deklasovat ani králíkem, ani žádnou jinou životní krizí, a to ani tou krizí největší, po které života už není. Jak léta běžela, defilovalo mi před očima mnoho osobností, jimž bych se chtěl blížit. Někdy bych chtěl umět to, co oni, jindy jednat jako oni, anebo bych chtěl být ctěn či milován jako oni. A v této pomyslné aleji lidí s velkým L má podivně pevné a vrcholné místo má hýskovská králíková babička. Chtěl bych totiž jednou umírat, tak jako to uměla ona. Úrovňově, formátově, beze strachu, bez trapného zápasu o ještě chvilku života, bez obtěžování těch druhých. Bylo jí 91 let, když naposled králíky nakrmila a šla si lehnout, protože na ní šla slabost.
Ne, prosím, nezavřela do rána oči, jak si myslíte. Několik týdnů ležela v posteli, čistá a vonavá, což byla nepochybně zásluha i mojí maminky, ale tak slabá, že ani sama nevěřila, že by se mohla dožít příští neděle. Rozžehnala se s námi tedy dojemně i z křížky na čelo, ale protože se i v té své slabosti přece jenom dožila další soboty, kdy jsme zase přijížděli, tak se s námi rozžehnávala týden co týden. Nevím, vážení posluchači, jestli se s vámi bude někdy někdo takhle rozžehnávat, ale jestliže ano, chovejte se líp než já. Já totiž celý život trpím slabomyslnou představou, že mám jakýsi mimořádný dar odlehčovat těžké a dusné situace a pozlatit je úsměvem, jak sám sobě pitomně namlouvám. A v životě je přemnoho chvil, kdy se něco takového dělat nemá, kdy je to nevhodné a hloupé, a jednou z nich je právě ta, když se s vámi někdo rozžehnává. Dneska vím, že jsem tenkrát měl při každém rozžehnávání říct: babičko, s Bohem a moc ti děkuji, že jsi byla taková prýma báječná babička a že jsi byla vůbec nejlepší babička ze všech, co na světě jsou. Odpusť mi, že jsem ti jako kluk nerad myl nádobí, že jsem se pral a hádal s Kamilem a že jsem ti tajně upíjel mléko ve špajzu a doléval ho vodou. Měl jsem tě strašně rád a mám tě strašně rád i dneska a bude se mi po tobě děsně stýskat s Pánem Bohem, babičko, a měj se na tom druhém světě líp, než se směla tady, a hlavně se tam shledej s Frantíkem, co se ti nevrátil z první světové války. Já místo toho, abych se rozloučil a poděkoval, tak jsem se snažil odlehčovat tu smutnou chvíli tím, že jsem čvaňhal nemístné, rádoby veselé nesmysly, jako jen se, babičko, s námi neluč a koukej se spíš do neděle uzdravit, ať můžeš zase brzo běhat po zahradě a žnout trávu pro ty své ušáky. Babička žádné odlehčování nepotřebovala, ona se smrti nebála a čekala jí tak, jako čekávala léto anebo psaní od tety Mařky. Dvakrát se rozhněvala na maminku, že prý odehnala smrt od postele, protože se dala do pláče, když myslela, že přišla babičina hodinka. Ale jestliže ji opravdu dvakrát zahnala, pak jsem to byl já, kdo ji zahnal po třetí. To bylo tak. 14 dní ležela babička beze slova v té bílé posteli, v kuchyni nebo v jídelně, jak chcete, prostě v té nejvíce frekventované místnosti v domě. Beze slova a se zavřenýma očima, protože byla doopravdy slaboučka a měla opravdu na kahánku. Bylo nás tam víc než jindy, i teta Mařka, protože přijela babičce už před 14 dny na pohřeb. Už druhý den nevzala babička do úst a my pořád přemýšleli a nenápadně zkoumali, jestli vlastně ještě žije, anebo jestli nám ta její poslední hodinka utekla. Ale protože ani v domě člověka na smrtelné posteli se nedá pořád jen smutně pokyvovat hlavou, obrátila se na mě teta Mařka s otázkou: a fanoušku, po čem se ti mám tedy podívat? Řekni mi to konkrétně, ať ti nepřinesu nějakou hloupost. Abyste tomu rozuměli, v té době jsem koupil ve Stradonicích starý domek, abych měl kam jezdit o nedělích. A snažil jsem se mu dát v zezření ještě starší, snažil jsem se mu vtisknout ten poklidný ráz obydlí našich babiček a dědečků. Věšel jsem na zdi staré neuspěchané pendlovky a obrázky na skle a na poličky jsem stavěl keramické cedníky, kůtchany a lidové džbánky. A tetička mi je dovedla sehnat, protože byla o 30 let starší než já a mohla je zachránit u svých stejně starých kamarádek před vyhozením na smetiště. U babičiny smrtelné postele se mi tudíž ptala, o jaké věci mi asi tak jde, aby mi nepřinesla nějaké krámy.
Co bys tak, fanoušku, nejradši, naléhala tedy tetička. Já věděl, co bych nejradši, ale nechtěl jsem jí dělat těžkou hlavu. V těch letech byla totiž doba takovým minulým stoletím naruby. Před 1 nebo 2 lety učení faráři zachraňovali před zničením pohanské nádoby a modly. Teď přišel čas, kdy o umělecké poklady kostelů a klášterů z dob po páteru Koniášovi pečoval ateistický stát a kdy bezvěrci a nekřtěnci zachraňovali lidové plastiky svatých. Já žádnou takovou sošku neměl, ale strašně bych byl chtěl nějakou malou Madonku. Dřív bývala leckde, protože se prodávala na poutích. Vyřezávali jí příbramští horníci, aby si prodejem přilepšili. Vyřezávali ji podle modrookých holek z okolních vesnic a vždycky ji postavili na ostrůvek dřevěného zeleného paloučku. Asi proto, že zeleně si za život pod zemí moc neužili. Odpověděl jsem tedy tetičce. Víš, ze všeho nejradši bych měl dřevěnou panenku Marii. Kdybys na ní narazila, tak ji třeba zaplať, já bych ti ty peníze dal. Jo, chlapečku můj, řekla tetička a dívala se přemýšlivě na mé prošedivělé skráně. Ona tady byla, po babičce Svatojánské, jenže Bůh ví, kde je jí konec. Asi se už vyhodila. A teď se stal ten malý zázrak. Teď se stalo to, co před 19 stoletími v krajině Gadarenské. Na babičku, která již 14 dní nevypravila ze sebe slovo, zapůsobila ta Madonka úplně stejně jako slova mistrova, když pravil dceři Jajerově: děvečko, vstaň. Babička sice nevstala, ale otevřela oči a obrátila hlavu na peřině k nám. Ale fanoušku, řekla tichounce, ta tu přece je. Všichni jsme vytřeštili na to babičino z mrtvých stání oči a mě v té chvíli zachvátil ďábel chamtivosti. Najednou jsem se začal strašně bát, že tahle babičina slova jsou slova poslední a že už ze sebe nevypraví ani slabiku a že třeba nemluví z halucinací, že má třeba pravdu, že tu někde je krásná lidová Madonka a já ji nikdy nenajdu, protože ten dům je nacpán od sklepa po půdu samým harampádím. A kde ji mám hledat, když babička ze sebe nevydá ani hlásku? Naštěstí ona mé obavy ihned rozptýlila. Je na půdě za trámem v tom rohu k nádraží. Jdi se tam podívat. Nemusela mi to říkat 2krát. Ten ďábel chamtivosti mi zažehl v kalhotech 4 raketové motory a já vyletěl na půdu jako Apollo. Prokousal jsem se stohem na dorohu k nádraží a zbledl jsem, protože za trámem nebylo nic. Tedy ono se zdálo, že tam nic není, ale bylo tam. Jenže to nebylo k poznání. Na trámu ležela totiž letitá vrstva sazí a pod nimi skřínka zabalená ve starých novinách. To jsem poznal, až když jsem do toho nánosu sáhl rukou. A v té skřínce nemohlo být nic jiného než Madonka. Vzal jsem skřínku do ruky, prodral jsem se senem nazpátek a v tu chvíli jsem byl zase u babičiny smrtelné postele. No ju, to je ona, řekla babička spokojeně a celá se rozhořela vzrušením. Rozčileně jsem sfoukl zbývající saze na babičku a její smrtelnou postel a strhl jsem papírový obal. Objevila se zasklená, vyřezávaná skřínka a v ní opravdická Madonka. Ježiši, ta je krásná, kvílel jsem blaženě. Ježiši, ta je nádherná. A umírající babička se rozlušela tak, že se na posteli posadila. Opravdu se ti, fanoušku, tak líbí? No ta je fantastická, babi,
Ty jsi tak ohromná, že o tom nemáš ani ponětí. Dal jsem babičce pusu a objal jsem jí kolem krku tak, že jsem jí jen náhodou nezlomil její útlý tenký vázek. Pak jsem sošku vyňal ze skřínky. Byla ověšená uschlými věnečky, měla nádherně zachovanou zlatou barvu na královské koruně svojí i na korunce jezulátka a tvářičku měla vyšisovanou, zřejmě od světla, jak na něm léta stála ve svatém Janě pod skalou. A byla i s jezulátkem oblečená v noční košili, kterou jí nejspíš ušila moje svatojánská prababička. To ovšem nebyla noční košile, to byl podle prababičiných představ královský plášť, ale pod ním byla polychromovaná řezba v tak zachovalých barvách, jako by někdo natřel tento týden. Plášť měla modrý, suknici rudou, z pláště vystrkovala trošku koketně kolínko, jenže kolínko v suknici až na zem, protože všechny madonky, všimněte si, jsou ve velké večerní. Na rukou pak chovala synáčka, který měl nožičky překřížené do markantního X a stála na bochánku trávy zelené tak svěže, jak bývává pažit na 1. máje. Ježiši, to je nádhera, opakoval jsem do zhloupnutí. To je nádhera a ke všemu je to rodinná památka. No ju, tu jsem si přivezla ze svatého Jána pod skalou. Babička ji měla na stěně, já taky, ale pak to přestalo být moderní, tak se místo ní pověsila hodiny. Opravdu jí chceš? Nože váháš, babi, tu si pověsi místo hodin, tu už bych ti nevrátil, ani kdybys mi ji nechtěla dát. No to je nádhera, ta je fantastická, jásal jsem upřímně. A teta hned, že mi ji umyje a tu skřínku taky. A pak se do toho vložila maminka a řekla, že jsem čuně, ať se na babičku podívám, co jsem s ní udělal. A já si teprve teď všiml, že babička je černá, jako Edson Arantes z Dusna Cimentu, zvaný ve fotbalovém světě Pelé, a že leží na černých polštářích a pod černou peřinou, protože jsou všude samé saze. A tak jsme to museli vzít všechno z jedné vody na čisto. Museli jsme umýt skřínku, sošku i babičku a převléknout postel. Ale babičce se vrátila řeč i chuť k jídlu a k životu, protože byla ještě zvědavá, kam jsem si ji ve Stradonicích pověsil a co jí říkají sousedi. Tak jí Madonka prodloužila život o 3 neděle. Tu druhou neděli už věděla všechno, co kdo sošce říkal, jak mi kdo závidí a jakou mi dělá na chalupě parádu. Pak se s námi opět rozžehnala, protože cítila, že se blíží její další poslední hodinka. Fanoušku, tu samici si vezmi radši tu stříbrnou, poradila mi při 3. křížku. A poradila mi dobře. Díky babičce měli mi tedy všichni stradoničtí sousedé co závidět. Nedělňáci mi záviděli Madonku a netušili, že ona přestala být pro mne Madonkou, že je prostě nejnádhernější, skvělou, nepřekonatelnou babičkou. A vesničané mi záviděli králíky, protože to byli takoví valaši, že pod nimi vrzala králíkárna. Jak by ne, co pak by mi babička odkázala nějaké chcípáky. Chcete-li vidět
a chcete-li dýchat opravdový mír, jděte do chléva nebo na pastvu za kravami. Nikde jinde vás neovane takové vlahé ovzduší klidu a hojnosti, jako v blízkosti těchto zvířat, jako v prostředí prozvučeném rytmickým škrundáním jejich požehnaných zažívacích traktů. Ležící kráva je nenapodobitelným stělesněním blahobytu, spokojenosti a bezpečí. Je to teplá peřina, naplněná mlékem a jistotou, že zítra bude zase dobře. Bůh ví, proč se ztračena nestala symbolem míru místo holubice. Snad proto, že je na míru milovnost přece jen poněkud hromotludská, obzvláště ve srovnání s holubicí. Kdo jednou viděl holubičku, jistě byl přesvědčen, že kdyby něco, tak by ji přepral. O krávě by to už s takovou jistotou netvrdil, zvláště když zabučí. Neboť když kráva začne bučet, padne strach na každého, kdo nezná alespoň obstojně kraví psíchu. To je hlas, ze kterého jde hrůza, to je burácení a rachot, jak se patří. Jenže to je pouhé zdání, až na to burácení je kráva opravdu stělesněním pozemského míru. Ostatně ani byste nevěřili, třeba jak ráda se dospělá kráva chová. Jaký je to mazel. Samozřejmě, že na chování nemá právě ideální rozměry. Ani váhu. Kočka, holub a konec konců i pes dají se pochovat mnohem příhodněji. Měli jsme takových krav s Čestmírem Uhrem na brigádě 10. A když jsme je všechny podojili a vykydali jim hnůj, pochovali jsme jednu po druhé. Jistě, že ne tak, že bychom vzali těch 5 metráků hovězího do náruče a dělali s ním houpy, kočka snědla kroupy. Vzal jsem kravěnce vždycky jenom hlavu, položil jsem si ji na rameno, drbal jsem ji pod bradou a říkal jí přitom spoustu něžností, jako třeba: ty moje můro, ty máš ale tu bednu těžkou, kdo pak se ti s ní má chovat? A každá blaženě držela, funěla mi nádherně za uchem a já funěl taky, protože nevím, kolik váží hovězí hlava přesně, ale 4 metráku mít bude a to se brzy pronese. Je na snadě, že takové důvěrnosti si člověk nemůže dovolit hned. Kráva není žádná prostopášnice, aby se mazlila s každým, kdo jí vkročí do chléva. Ale není ani žádná prostomyslná buchtička, která by důvěřivě naletěla na prvního, kdo jí předstírá nějaký cit. Člověk si musí trpělivě vyšlapávat cestičku k jejímu srdci. A cesta k srdci, jak říkávala moje maminka, vede žaludkem. A kráva má ty žaludky 4. Protože jsme s Čestmírem Uhrem měli na starosti 10 dojnic, vyšlapávali jsme si tedy cestičku k srdci skrz 40 žaludků. A poctivě, protože jsme od září do Vánoc skrmili celou stodolu sena, které mělo vydržet až do května. Ke kravám jsme přišli s Čestmírem Uhrem jako slepý k houslí. Byl rok 1946, v pohraničí probíhal odsun a bylo potřeba postarat se o úrodu a o veterinární inventář. Celé ročníky středoškoláků se tedy odstěhovali na 3 měsíce do pohraničí a naše třída taky. Dojeli jsme, převlékli jsme se a rovnou ke kravám. A rovnou dojit. Na nácvik nebylo příliš mnoho času.
Vybraní dojči ze 3. A se shromáždili kolem nejtrpělivějšího zvířete z vesnice. Šafář nám ukázal, kudy z té dobračky teče mléko. Každý jsme ji zatáhl za vemeno a pak jsme dostali po dvojicích statek s chlévem plným skotu. Když jsme s Čestmírem Uhrem do chléva vstoupili, krávy na nás nějak poznali, že je hodláme dojít a v několika vteřinách byli zachváceni nepopsatelnou panikou. Mne, který jsem bezelstně a odvážně vstoupil mezi nejbližší 2 dojnice, začali mandlovat, válcovat a lisovat svými duchnatými břichy a před Čestmírem Uhrem začali dělat stojky, aby jim nedosáhl na vemeno. Bylo to zbytečné, Čestmír se o to ani nepokoušel. Byl úplně hypnotizován, protože nikdy předtím neviděl, aby kráva skákala jako panter. Tady jich viděl hned 9 a kdyby mu někdo řekl, že si tahle pominutá zvířata zamilujeme během několika dnů tak, že si ve vedlejší vesnici přikradneme ještě tu 10., tak by mu sahal na čelo. A my nejenom, že jsme si je zamilovali, ale dokonce jsme je ještě do setmění jakž takž podojili. O ručním dojení má člověk z města velmi zjednodušenou a zkreslenou představu. Domnívá se, že se kráva musí za vemeno tahat, asi jako když kostelník tahá za provaz při klekání. Nebo když prodavačka stahuje roletu u výlohy po uzavírací hodině. Jenže to je zásadní omyl. Za vemeno se netahá, na to se musí hrát a umě hrát, jako na klarinet nebo na flétnu. Struk se musí uchopit tak, aby se v dlani opíral o bříško palce, mléko z něho vyloudí ta flétnová hra zbývajících prstů. Ty musí vějířovitě tisknout na struk v pořadí ukazováček, prostředníček, prsteník a malíček, tak, aby mléko bylo stlačováno od zhora dolů. Jde pak tahat, kráva je sice trpělivá až, ale všechno má své meze. Hrát na vemeno, tak se to musí. Samozřejmě, že vám to nepůjde hned. On je totiž přece jenom kumšt správně dodržet prstoklad. Dokud se to nenaučíte, nenadojíte nic, protože mléko pumpujete do krávy, místo, abyste ho z krávy těžili. Ale jednoho dne se určitě dostaví úspěch a začas si člověk osvojí při dojení i pozoruhodnou bravúru, ba přímo akrobacii. Zjistili jsme například, že to čerstvě nadojené mléko bychom neměli pít jen tak, protože nám do něho padají šupinky kůže. A taky chlupy, protože kráva má přeci jen chlupaté břicho, to se nedá nic dělat. Ne, že bychom byli přecitlivěli na takovou drobnou a bezvýznamnou vadu krásy, ale abychom nemuseli věčně schánět cedník, naučili jsme se dojít si mléko přímo do úst. Prosím laskavé posluchače, aby si povšimli, že jsme si mléko do úst dojili. Nerad bych totiž vyvolával představu, že jsme se chovali nějak eklhaftně. Nelezli jsme tedy v přestrojení po 4 pod krávu a nepředstírali jsme, že jsme její mláďata. My jsme totiž suverénně nasměrovali paprsek mléka do našich mluvidel a přemostili jim vzdálenost mezi špičkou struku a špičkou našeho jazyka. Soudný posluchač jistě uzná, že takový způsob pití je nanejvýš hygienický, že takhle nemůže do mléka napadat nic.
A my jsme si to brzy nacvičili tak, že jsme takto dálkově živili i kočky seřazené na prahu chléva. Napájeli jsme je na vzdálenost 5 metrů. Z toho, co jsem o krávách řekl, je jistě zřetelné, jak těmto zvířatům straním a že k nim mám velice blízko. Pasení dobytka je totiž nepopsatelně bukolickou činností, při které máte tolik volného času, že opravdu nevíte, co s ním. Jenže tato sladká, lenivá idylka je vždy přerušována v nanejvýš nevhodnou dobu, buď bzíkáním, nebo zjištěním, že krávy někam vlezly. Dělají to vždycky v okamžiku, kdy začnete nad kamarády vyhrávat v kartách. A nebo ve chvíli, kdy se u vás posadila Andulka Šafářová. Nikdo by nevěřil, kam všude kravky vlezou. Do nepožatého lánu, do zelí i do cizí kolny, do lesa, do zahradní restaurace, na železniční násep, či do výkopu v novostavbě. Ačkoliv se kráva podobá spíš cisterně než lasičce, dokáže se protáhnout neuvěřitelně malou dírou na cizí zahradu. Avšak nikdy není schopna tímtéž otvorem sad opustit, třeba že jí o hřbet přerážíte jednu plaňku za druhou. Vždycky rozšlape všechny kapusty i kedlubny a zdupe mrkev i cibuli a pak vítězoslavně kluše přes dvůr a hlavním vchodem ven, aby na vás upozornila majitele nemovitosti. Mimochodem i ty majitele si vybírá s obdivuhodným citem. Nikdy nevleze na zahradu nějakého slušného člověka. Vždycky si vyvolí největšího hulváta ze vsi, který vás pak žene zholí až ke kapličce, jako kdybyste se mu pásli na zahradě vy a ne krávy. Jsou ovšem i jiné způsoby, jak krávy hýbou vaší žlučí. Při dojení například zpravidla za pomoci ocasu. Prostě se oženou po mouše a šlehnou vás oháňkou do oka. A to vůbec není k smíchu, protože skot nemá na konci ocas, jak se nám snažili od mládí namluvit učitelé přírodopisu. Ocas mají ještě tak kočky, anebo psi, když s ním vrtí na důkaz radosti. Ale kráva má úplné důtky či karabáč a když vás švihne po tvářích, máte pocit, že vás přetáhl přes hlavu nagajkou nějaký zavilý bílý ataman. Nikdy jsem nepoznal, zda mne kráva švihla ocasem do oka náhodou nebo schválně. Vždy jsem však věřil, že to byla nešťastná náhoda. Byl jsem přesvědčen, že tato zvířata jsou od přírody dobrá. V této víře mě podporoval i Čestmír Uher. Oba jsme, kdykoliv nás kráva žáhla oháňkou přes obličej, zavrčeli jen au a pak jsme si mnuli oči. Já navíc chodil hledat Čestmírovi brýle, protože mu je zpravidla se švihla do kanálku s močůvkou a kdyby se nenašli včas, mohla by mu na ně šlápnout. Naproti tomu Zdeněk Mužík byl vždycky přesvědčen, že ho dojnice švihají ocasem do oka schválně, protože jim to nemohl oplatit stejnou. Kopal je do partí, kterým řezníci říkají vrchní šál a dlouhé frikando a on jeho tamtéž a při dojení i do takzvaného ciferníku. Divíte se pak, že Zdeněk Mužík měl tak nízkou dodávku? Ani Přemysl Kostlivý neměl k těmto zvířatům vztah, který by se dal označit za příkladný. Nekopal je, protože na to neměl Mužíkovu hřmotnou postavu, ale za to je zesměšňoval. Každou krávu pojmenoval podle některé z našich profesorek.
Ovšem on je nejenom takto pokřtil, ale všechna jejich jména napsal 4metrovými písmeny na zeď nad každou dojku do bohatě dekorovaného rámečku. Kdykoliv jsme pak vešli do chléva Přemysla Kostlivého, měli jsme dojem, že jsme vkročili do sborovny. A když do jeho chléva vkročili 3 členky našeho opravdového profesorského sboru, které přijeli za námi na brigádu bez ohlášení, měli jsme dojem, že je o studijním osudu našeho oblíbeného spolužáka rozhodnuto. Zachovali se však velkoryse. Kolik dojím, Kostlivý? Zeptala se ta nejobávanější z nich, profesorka Jílková, když spolkla knedlík, který se jí vytvořil v hrdle při pohledu na svou jmenovku na stěně chléva. Přemysl Kostlivý nevěděl, co na to odpovědět a co bude následovat, a tak polohlasně, ale povzbudivě odvětil. Jde to, paní profesorko. Dojím víc, než tady představená. Ukázala profesorka Jílková loktem na ředitelku, která řinčela řetězem v rohu pod oknem. Přemysl Kostlivý chtěje zachránit situaci a chtěje si zároveň nepohněvat služebně nejvyšší pedagožku, odpověděl servilně. To prosím ne, paní doktorka dojí přece jen o něco víc. Asi nebudete věřit svým uším, když vám řeknu, že mezi domácí zvířata počítám i tchoře, ale já nemohu jinak. V každé chaloupce a v každém venkovském stavení dříve či později, alespoň na čas, zdomácním nějaká škodná. I my chovali na rekreační chalupě už 2,5 roku slepice, ale nikdy se jim nic nestalo. Přijížděli jsme za nimi v pátek odpoledne a oni se okolo nás batolili celou sobotu a neděli. V neděli večer zase osiřeli na plné 4 dny. V dubnu nám začalo vrtat hlavou, proč nám nestoupá snůžka. Každý pátek jsme nacházeli v kurníku od našich 3 slepic jenom 3 vajíčka. V sobotu i v neděli přidali však po dalších 3. Tehdy zachvátilo moji ženu podezření. Myšáku, oslovila mě, neboť mi neříká ani Františku, ani tatínku. Já si myslím, že nám na ta vajíčka někdo chodí. Okamžitě se mi to začal rozmlouvat. Chodit nám na vejce, to sice proveditelné bylo, jenže kdo by nám na ně chodil? A kdyby chodil, proč by nám tam vždycky 3 vejce nechával? Aby to nebylo nápadné, vysvětlovala mi žena. Abychom na to tak snadno nepřišli. Oni si myslí, že jsme blbí a že nás nenapadne, že těch vajec má být víc. Asi v polovině dubna jsem přijel na chalupu i ve středu a hle, v kurníku byla 3 vejce. Konečně snůžka stoupá, rozradostnil jsem se, ale moje podezřívavá žena sevřela pevně rty. Kde pak, myšáku? Teď už je mi to jasné. Víš, jak to je? Všechny 3 slepice snášejí každý den a my najdeme jen vajíčka z toho dne, kdy přijedeme zpátku. A když si tu byl ve středu, tak si našel vajíčka i ze středy.
Pondělní, úterní a čtvrteční vejce někdo štípnul. Kdo by je štípal, namítal se. Vždyť k nám nikdo na ten zadek zahrady pořádně ani netrefí. To není pravda, namítala. Pan Petržílka například hned ví, že tu máme slepice. Ví, jenže slepice má svoje a kromě toho je to náš soused a kromě toho se má k nám přátelsky, ale co je nejhlavnější, on býval přece na inspektorátě. A co pak si myslíš, že takoví lidi kradou? A ke všemu blbý vajíčka. Neříkej blbý vajíčka, přela se mnou žena. Naše vajíčka nejsou blbý vajíčka. Naše vajíčka mají žloutek jako oheň. Jedno naše vajíčko mi zbarví těsto do žluta víc, než 4 áčka s tím vyblitým žloutkem, co se prodávají v krámech. A to ví dobře i on a má jazyk úplně stejný jako každej druhej. Všimněte si, jak nebezpečná je taková škodná. Ona nejenom člověka připraví o vajíčka, ale i o důvěru v sousedy. Léta jsme si říkali, zaplať pánbu, že jsme dostali za souseda pana Petržílku a najednou přijde škodná a začne naše vzájemné vztahy kalit. Na večer se názorová karta obrátila. Moje podezřívavá žena mi u čaje řekla: on to ale nebude pan Petržílka, to bude někdo jiný. A proč si najednou myslí, že to není on? Protože si se mnou odpoledne povídal přes plot, jak chodil za mlada za holkama, tak upřímně. A kromě toho má dobrý srdce, on tak hezky mluví na toho jejich psa. A ta jejich kočka přiběhla a třela se mu o nohy a on se s ní mazlil. A když on mluví, dívá se do očí. Co je to za argumenty? Vyjel jsem na ženu. Od kdy ten, kdo chodil za holkama, přestane mít chuť na vajíčka? Do očí se dívá, protože chce uhádnout, jestli jsme přišli na to, kdo nám brabčí kurní. Nebo že se mu kočka lísala o nohy. Lísala se nejspíš, protože jí denně napere našima vajíčkama. A cikána s nimi cpe taky, ten už ani nemůže štěkat, jak je nacpaný. Jenomže když jsem vychladl, tak jsem přece jen došel k názoru, že to pan Petržílka asi opravdu nebude. Že by to mohla být spíš třeba paní Hladká. Jenže proč zase ta by se trmácela až k nám na kopec, když má slepic, že ani neví kolik? Nebo že by to mohl být doktor Biman. Ten má 2 děti a sotva je uživí, protože je doktorem filozofie. A kdo ví, jestli není doktorem nějaké idealistické filozofie? Co vede své vyznavače k tomu, aby nám klidně chodili na vajíčka. Najednou jsme prostě začali podezřívat každého. Když nás někdo pozdravil, říkali jsme si v duchu: bodeď bys nezdravil. Když si nám zblafnul tolik vajec. A kdo se na nás usmál, ten nás teprve naštval, protože jsme si říkali, jaký jsou dneska lidi. Štípnou nám celou snůžku a ještě se nám smějou do očí. A Bůh ví, jak by to dopadlo, kdyby nás náhoda neuvedla na správnou stopu. Jednou zpátku na sobotu zmizel z kurníku podkladek. Podkladek je vajíčko ze sádry, co se dává slepicím do kukaně, aby věděli, kam snášet. Našli jsme ho
2 kroky v houští za plotem. Ležel na cestičce, vyšlapané nějakým nevelkým zvířátkem a co hlavního, měl v sobě vytlačené 4 důlky, měl v sobě otisky zoubků. A hned jsme pochopili, že to nejsou zoubky ani pana Petržíla, ani doktora Bimana, ani paní Hladké, že je to tlamička malé šelmičky, tlamička tchoře, protože ten svou kořist odvléká. Tchoř je šelma, dlouhá asi jako váleček na nudle a ocásek má kratší, než bývá záložka do knihy. Vede noční život, podobně jako zpěvačky, tanečnice a předsedové různých komisí a chytá se do sklopců. To bylo pro mne výhodné, protože udělat něco jako sklopec byla pro mne hračka. Můj kurník se skládal totiž z kurníku a ze snášírny. Snášírna měla samostatný vchod a u toho byla jakási verandička, aby slepicím při psím počasí do snášírny nefoukalo. A právě tu jsem změnil ve sklopec. Neumíte si představit, jak taková past s lovcem cloumá. Ve filmech jsem viděl už pěknou řádku traperů a lovců koží. Byli to ošlehaní, vyrovnaní, drsní chlapíci, kteří zněžněli, jen když po dlouhém celibátu ve skalistých horách stiskli konečně na místo ryzáka buď Žanetu McDonaldovou, nebo jinou solidní blondýnu. Jediná noc s tím nalíčeným sklopcem mi stačila, abych pochopil, jak vylhanou a nepravdivou představu mě zasili hollywoodští producenti do mozkovny. Pochopil jsem, že lovec koží může být sice ošlehaný větrem, ale že rozhodně není žádným vyrovnaným chlapíkem. Bylo mi jasné, že všichni trapeři jsou neurotici z toho, jestli se jim do pasti něco chytilo. Vždyť já do rána rozčilením neusnul. Převaloval jsem se v peřinách jako vorvaň, funěl jsem jako nosič a celou noc jsem měl halucinace. Každé zašustění vypadalo jako ťapkání tchořích tlapiček. Každé vrznutí znělo jako křupnutí prokousnuté skořápky. Věčně jsem měl vidění, že oknem nahlížejí 2 jiskrná, posměšná očička a že drzá tchoří mordička ťuká na sklo a šeptá: už jdu do kurníku, už jdu do kurníku. Když se rozbřesklo jitro, páděli jsme i s Helenkou v pyžamu ke snášírně a světe zboř se, padací dvířka opravdu spadla. Něco vlezlo dovnitř. Civěli jsme nechápavě na sebe a pořád jsme se přepočítávali, jestli dovnitř nevlezl někdo z nás. Ale byli jsme všichni a slepice byly také všechny. Nezbývalo tedy nic jiného, než zjistit, co je to zavřeno v naší snášírně. Byl to tchoř. Nemohl jsem uvěřit svým očím. Nemohl jsem pochopit, že jsem něco lepšího než syn lovce medvědů a než Old Shatterhand a že jsem vůbec něco abnormálního a nadpřirozeného, něco z bájí, bylin a mytologie, asi jako Odysseus, Siegfried, Valibuk nebo Čurila Plenkovič. Tolik let jsem se kvůli průměrnému měsíčnímu platu dřel jako mourovatej a dávno jsem se mohl nabalíkovat daleko rychlejším způsobem, pochytat všechny tchoře v kraji a sem tam nějakou lišku a nutrii,
vidru a podobnou zvěř, protože na proslulých kožešnických aukcích v Leningradě, Londýně a San Francisku by mi za ty kůže mohly ruce utrhat. Co s ním uděláš, zeptá se vás v té chvíli žena. Dám ti z něj vydělat kůži. Řeknete tónem, ze kterého je patrno, že dosud jste tak jednal s každým tchořem, takže ani tenhle nebude výjimkou. Vždyť je tak hezký, vhrknou vaší ženě slzy do očí a dcera začne fňukat. Ty ho chceš zabít? Samo sebou, odpovíte ledabyle jako všichni zálesáci a doplníte to cynickým vtipem. Nejsem přece takový surovec, abych mu stahoval kůži zaživa. A jak ho zabiješ? Obrátí se na vás žena s hrůzou v očích a vy chvíli mlčíte, protože vlastně nevíte, jak ho zprovodit ze světa. Pak si vzpomenete na správný způsob. Dám ho do pytle a párkrát s ním praštím o zem a bude po něm. Pan Pelc to s tchořem udělal taky tak. Pan Pelc je pro nás vzorem, autoritou a cílem. No jo, ale ten měl jiného tchoře a taky s tím už má cvik. Když s ním bouchne v pytli on, tak to zvíře jistě netrpí, ale ty si takový nemehlo, že ho jistě jen zmrzačíš, anebo umučíš. Já se nebudu koukat na to, jak trápíš takového roztomilého tvorečka. Heleme se, roztomilého tvorečka, chytil jsem se za hlavu. Dokud ti ten roztomilej tvoreček brabčil vajíčka, tak si mu nemohla přijít na jméno. To si mě na něj pořád poštívala, protože ti bylo líto vajíčka za mizernou korunu. Mně je proti mysli, že ho chceš utlouct o podlahu a utrápit jako nějaký vyšinutej sadista. Jestli ho musíš připravit o život, tak to snad můžeš udělat nějak humánně, ne? Vždyť nežijeme ve středověku. Dneska jsou přece běžné injekce a tak. Když se tak pořád oháníš, co máš kamarádu doktorama. A co se oháním doktorama? Já o doktorech ani nepromluvil. Doktorem je Bob Klika, ale to je primář příbramské nemocnice. Ty prosím tě opravdu chceš, abych šel za primářem příbramské nemocnice a řekl mu, hele Bobe, mám tady v pytli tchoře, potřeboval bych, abys mu dal narkózu, ale než mu ji píchneš do zadnice, tak ho vem na psychiatrický oddělení, ať duševně netrpí. A když Bob nebude mít zrovna službu, tak mám toho tchoře odvést na Bulovku nebo do nějakého švýcarského sanatoria, abych před svýma kamarádama, doktorama vypadal prostě jako úplnej debílek. Výsledkem těchto sporů bylo, že jsem tchoře neodpravil, že jsem ho nechal žít do druhého dne. Druhý den jsem se zeptal, tak který si mám vzít na to pytel? Na co? Zdvihla moje žena překvapeně oči. Na toho tchoře. Nech ho aspoň v klidu nasnídat. Teď jsem zdvihl překvapeně oči já. Jak to nasnídat? Co má on co snídat? Kde by vzal co k snídani? Dala jsem mu tam pár odřezků, odpověděla. Jako by bylo samozřejmé, že se po ránu nosí škodné odřezky. Jaké odřezky? Co má co tchoř dostávat za odřezky? Z těch kotlet. Stejně byli tlustý.
No dovol, začal jsem vyskakovat. Ty krmíš tchoře kotletama? No to si teda dáma. Mě pořád frfňáš, jak ti málo dávám. Podeď bys měla dost, když vrážíš peníze do křtánu tchořů. Jako nějaká baronesa. To teda před tebou smeká. Až bude předspanej mýma kotletama a budu mu muset jezdit pro kaviár a ten mu zalejvat francouzským koňákem, tak počítej s tím, že si budeme muset nadělat i nějaké přesčasy. Na to mi žena odpověděla, že odřízla kousky ze své kotlety a ne z mojí, že už je zvyklá na to, že já se s nikým nedělím o nic, protože by mi mohlo to moje panděro zhubnout a to, že by bylo pro mě to největší neštěstí. A to mě rozčílilo tak, že jsem si šel demonstrativně lehnout. Když já nějak trpím, anebo když jsem rozlícen, tak si jdu buď lehnout, nebo něco sníst, a nejčastěji tedy obojí. Moje stávka prodloužila tedy tchoři život o další den. Aby se toho dalšího dne vůbec dožil, šla mu ta moje žena strčit 2 čerstvá vajíčka a když se dlouho nevracela, šel jsem se podívat, jestli jí neprokousl krční tepny. Neprokousl, stála u snášírny a pobrekávala na jeho vrátka, jak opuštěná a hladová jsou asi jeho malá tchořátka, protože jim já necita utluču v pytli jejich hodného tatínka, co se o ně tak staral. Tohle jsem slyšel a to ve mně probudilo takový sadistický pud, že jsem na to řekl, že to teda udělám, jakože je nebe nade mnou, už proto, že mu cpeme pupík tím nejlepším, co doma máme, zatímco v Africe vymírají celé kmeny hladem. Nebudu vás, milí posluchači, unavovat dalšími podrobnostmi. Jsem přesvědčen, že jsem vás už dávno přesvědčil, že chytiti tchoře vede k neúprosnému rodinnému rozvratu. A to nemluvím o dalších katastrofách, jako o tom, že slepice, když nemohli chodit do své snášírny, neboť tam jsme přechovávali tchoře, začali zanášet. A to vytrvale, i když 5. den byla snášírna opět volná. Tchoř totiž zmizel. Nevím kudy, nevím jak, neprokousal se nic, ale byl pryč. Asi se naučil nadzdvihovat ta padací vrátka. Naše slepice začaly klást vajíčka znovu do snášírny teprve za měsíc. Ale vždy jsme jich našli plný počet. Manželka to vždycky oplakala. Bylo to pro ní znamením, že tchoř tolik vajec už nepotřebuje, protože chudátka tchořátka zahynula hladem. A jestli nezahynula, tak co nejdřív zahynul. Co prý mohou chudáčkové malí asi jíst, když vejce jsou přece jen ze všeho nejvýživnější. Zvláště ta naše, co mají žloutky jako pomeranče.